Takže zdravím všechny a vidíte opět do dalšího Fortnite videa, tentokrát se hrajeme Fortnite i s Herďou. Takže zdravím. Wow, to je pěkný hype. Herďo, dropujeme rychle, šop, šop, šop. Musíme rychle dostat tady zdravím, nějaké zbraně. Zdravím. Já už jsem možná tady tuhle hru hrál v minulosti, akorát. Počkej, Baxi, já tě ztratil. Já jsem zimost... to s někým. Jak si vhoz, jakým spíš díky. Ne, počkej, Herďo, tady máš. Vrát? Tady máš miniganu, vem si. O oh, ne, pojď. Jak si to může sekat? Herďo, schop se. Oh yes, oh, dobrá, vem si skara, možná to bude lepší, že? Kamo, tady další! Ježišmarja, tady je strašný chaos. Hele, hunting rifle. Tam je hunting riflka někde, já teďka vůbec nikde neviděl. Oh, oh, mám jeden kill. Oh, to je legendární skarka, moc on drží. Hej, pojď, miniganou, pojď, rozjeď ho. Teďka máš jedinečnou možnost. Ukaž mi, kde je boss. Dělej. Hasta la vista, baby. Ježiš, Herďo. Podívej na něho. Oh, to je takový osíčku, otřes se, tyjo. Ah, že bys vyřešil, co tady, buj. Dobrý, máme to. Ne, ne, já mám něco lepšího. Jo, jsi zvyklý, máš rád ten minigun, už jsi se ho oblíbil. Mám velký shield, tak. Okej, okay. O, já jsem někoho teďka zabil, vůbec nevím koho. Lidi, tady ty noky jsou strašně dlouhý, o, tady je dole jeden týpek mimochodem. Okej, okay, tak už není, necho tam, kamo, ať vykrvácí pěkně, ať vykrvácí. Ježiš, granát tady, wow. Zlava. Kamo, počkej, už našel jsi koho? On je trefil granátem. Ježíš Maria, tak to je cringe. Hej. No. Hej, on to neregistruje můj klávesnici. Jo. Občas. To se děje špatným lidem. Dělám si srandu, Herďo. Kolik máš killů? Ty jsi mě ho vyžral, ty jsi špatnej. Bohužel no. Víš co, kdo přijde mám, první bere dřív. O. Mám pět asistencí. Hele, Herďo, jestli chceš, tak udělám ti radost. Podívej na to, prodám ti to. Ne, dělám si srandu, Berto. Jo, protože jsi za lepší zbraň, skvělý. Ne, vůbec. Já mám, hele, někteří lidi mají radši Skara. Já mám radši to AR-15, protože mi přijde, že má nejlepší fire rate. Tady se něco schovávalo. Dobrý, hele, už mám úplně full set, akorát, můžeš si vzít tu snipu, kamo, ona je dobrá, ona dává hodně. Je lepší než to, co máš teďka. Jo, dobře. Já bych vzal ty healthy nějaký. To by si chtěl co? Ej, dalšího jsem zabil. OK, on asi nejspíš odešel nebo vykrvácel. Kam už jenom 23 lidí. Pojďme, musím nabrat nějaký TKL. Já bych chtěl dát nějaký high score tady. Když jenom tady takhle hrajeme. Tak určitě, já budu rád, když vyhrajem. Wow, mimochodem, proč nikdo teďka neví, já to byl úplně strašně chaotický intro. Hrajeme duo squady, co znamená, že hrajeme proti čtyřem. S tím, že je tady celkem překvapivě dost lidí, ještě ale zbývá 20, to už není až taková překvapko. Oh, okej, okay, wow, kamaráde, klídek. To mě ubral celkem dost, že? Wow, ne, mě zabil ten kaktus, kamo, mě zabil ten kaktus, ne, počkej, já nebudu tvůj štít, sakra. Oh, bacha, schop se, pojď ke mně. Ty vole, co to, kde to furt vylejzá z toho? Ježíš, já za to, Herďo, počkej, tam nejsem, halo, jsem tady. Můžeš něco zvednout. Počkej, zabiju nejdřív. Ne, zvedni mě. Já už dlouho nepřežiju, Herďo. No a já, hej, v pohodě, healňu se. Držíš, kam? Pohodě. Hej, nechceš ještě jednu, kamo, ještě jednu bandáži nesu bej. Ještě... Oh shit. Oh, oh. Já jsem to viděl. Jo, já vím. To poraz. Ne, nedoplníš žádný. OK. Oh. Mám ho, Herďo, ježíš pro boha. Vole, říkám, to... že ti kryju záda. Ty jsi nikdy nevěřil. Já ti nebudu oživovat, co tě oživovat, jistá si mi zase něco vyšeral, ach jo. Kamo, jak to, že má tolik štítů? Hej, kamo, mě přijde, že hackuje ten týpek. To mi neříkej. Okay, kam půjdeme? Oh, chceš plamenomet, kámo? Já chci plamenomet. Ty se bojíš říct aj fuck, Baxi? Ne, to můžeme ještě naštěstí. Oh shit. Okay. Jak jsem ho usmažil? Kámo, já jsem ho usmažil. Viděl jsi to? Já ne, neviděl, já se snažím držet kámo, spátky, protože mám fakt málo. Já mu pošlu tam raketku. Ne! Ježišmarja! Oh! Herďo, to byl takový malý brain lag, jo, prosím tě. To bylo close as fuck, kámo. Ty jsi neviděl, jak jsem umřel, že? Ne. To byl sám? Ne, on dal fakt jako extrémně dobrý jako trefu, jo, a já jsem ji chtěl vydodžovat, jo, ale prostě určitě. Lagy na serveru, víš co, není to úplně čistý. Jo. Mám špatný internet. Trefil se s raketou. Ne. Takhle. To se nevykecáš. Já nevím ani jak, sakra, je to úplně frustrující. Čekat, tak jo, co vůbec teďka máme? Raketa ti zahnula jo, do boku, raketa mě zahnula, sakra, všechno mě teďka nefunguje. Kde jsou nějaký healy do prd? Hej, já taky potřebuju. Hej, tohle musíme už vyhrát, už jsou tady jenom 4, to bude jeden poslední squad, Herďo. Já už to vím teďka. To bude jeden poslední squad. Já mám taky málo. Hej, pojďme kajtit, budeme po nich házet. Hej, a teďka. Oh! Počkej, já mu tam pošlu raketku kamarád. Jo, už je dole, pojď dovnitř, go. Oh, je tam medkit, Herďo, drž mě. Já tě kryju. Hej, pojď ještě. Ne, sakra kámo, viděl jsi tu raketu, ona ho trefila totiž, ale nedala dost. Oh.
Kámo, to jsme měli zahrát líp. To nevadí, to nevadí. Hej, ale byla to dobrá hra, byla to hodně dobrá hra. O, pokácej ten strom. Hrdě, kde jsi sakra? Pojď rychle, pomož nám. Dřevorubec. Tak ne, nikdo už to už nespadne. Nezvolil. Jo, on spadne, ten už přední. Hej, kam, dropujeme sem, jo? Já jsem to pingl na mapě. To je takový Tilted Towers. No. Proč nikdy nepočkáme chvilu? Proč musíme vědět? Když jsem čekal, padat. Já jsem nepadal hned na začátek, když jsme padali až úplně tady dozadu, že jo? Proč nepadali? Ty vole, tady je takových lidí, holy shit! Jenom zdá, Herďo, pojď sem. Pojď. No už, oh. Už tam máš tejpka, se snipil. Já vím, no, pojď dobře. Hoď mi něco. Počkej, Herďo. Dobrý, na. Ježiš, to je takovej chaos. Já nemám náboje. Herďo, je to na tobě. Já jdu pryč. Já už taky čau. Nemám náboje. Nemá, máš 18 náboj. Kamo, nepřehaněj, teďka se mi úplně brutálně laguje. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, rychle, pojď sem, tady jsou i štíty. Tady jsou i štíty, pojď. Já nevím, co se děje. Já taky ne, kámo. Já něco jsem zabil, se mnou Clay. Já jsem úplně brutálně moc lidí teďka sundal, kámo. Hej, rychle. Hej, oni to vůbec neřeší, ne. Kámo, já mám úplně brutálně málo životu, já mám takový štěstí, že on je tak špatnej. Okej. Okay. Hej, všiml jsi, co teďka dělám, místo toho bych se šel heal mode, vzal si svůj... Vychlastal si něco? Kamo, na tady máš, vem to do sebe, ať přežijeme oba. Já bych to normálně nechal, jo, všimně si, co já dělám, to ne jak ty. Sakra, já vím, že to můžu staknout, ale... Wow. Bacha, tady je další týpek. Oh, bacha, má pumpovačku, pumpovačkou nechceme proti němu jít takhle, to je velký špatný. Dostal dávečku, ty vole. Oh! On nám tam chtěl hodit granát a nepovedl se mu to. OK, koho jsme zabili? Tady toho týpka ještě pojď dodělat. Tak ho dodělej pěstma normálně, pojď, box, jak na YouTube, pojď. Musíš se připravit na ty zvý YouTube zápasy. Tejpek. Kde pak? Tady. Já jsem připraven hrdě. On se vyžít. Sebil. Nice. Nice. Jsem říkal nejpojď. O, to je co, dostat pumpovačkou plnou. No, už ani jeden z nás nemůže použít ty minička. No jo, no, štvrtě to, že jsme přežili. To je přesně to, co říkám, ty vole. To je přesně to, co říkám. Já vím, frustruje tě to, připomíní mi to teď. Pojď radši teďka, víš co, pojďme najít další item. Oh, tam je kámo tým, tam je tým. Oh, jednoho jsem sundal. Oh, druhého jsem sundal, kámo. Ne. Oh, my máme takový štěstí, Herďo, ty si to ani neuvědomuješ. Kámo, ty sám se ani neuvědomuješ. Štěstí, že jsem ho zabil? jo, takhle to přesně je. Dobrý. Hele, aha, počkej, pobereme všechny ty itemy, co tady jsou. Já nevím vůbec, co tady všechno je, co tady není. Kámo, oni se odplazili pryč, tak to ne, kámo. Tady jde smí zahrát do autu. Hledáme. Tady je tak strašně málo lootu. Je, že? Jak pořešit ty v téhle hře. Jako je tady hodně lootu. Moje. Moje. To se zrovna zakuckal z toho, jak jsem viděl logej, pojď, tak to je tak zácný týhle hře. Co tě dělal miníčko, dopr. Ty jsi dělal miníčka? Měl jsem jedno miníčko. A vem ten raketomet, prosím tě, budeme ho potřebovat. Okej, okay. Ty vole, 17 raket, jo, hlavně, že rakety tady hodně. Rakety tady hodně, no. Herďo, víš co? No. Bacha granát. Bacha granát. Ne, doufám, dobrý. Doufám, že se bavíš. Bavím se moc, věř mi. To je naplnění mého večera. Kam vůbec teďka půjdeme? Ano, je tady nikdo. Tady ještě 17 lidí a uvědomíme si, jak ta zóna je malá. To oni budou žít v té městě tady dole, tak pojďme tady do toho města. Pojďme se podívat, jestli tady náhodou. Tady by mohlo být nějakej... Ne, ty tady je to všechno vylučený, tady je to fakt málo. Vysoslý. Úplně, že? Hej, tady byly nějaký zbraně, o, tak nic no. Tak jdeme zase zpátky nahoru. Já typu, že oni budou asi na té pravé straně, někteří rotovat. Už jenom 14 lidí. Hej, pojďme tady vlevo nahoru, jo? Jsi tady za mnou, když tady někde? Já cítím, že už tady někdo bude. Kámo, tady určitě někdo bude. Herďo, fun, že tady seš. Jo, jsem za tebou, mám tu raketu. O, tady jeden týpek. Oh shit. Oh, jednoho mám, kámo, VSS-ko. Nice, to jsem přesně potřeboval, a ještě raketomet. Kámo, pošli mu tam raketku. Ty vole, za 90 dostal tady. Za 90? Je, jednoho mám. Dostal příběh zásah raketu. Druhýho mám. Jsem ti oba úplně vyžral, tyjo. Ale tak musíš trefovat se, no. Tak aspoň mám Skara, no. Hej, kámo, tady je týpek vevnitř, pojď ho zabít, on je tady v téhle budově. Počkej, já piju miníčko. To je super, že piješ miníčko, ty vole! Tady je, kámo, tady. Pan, co? Střílej. Dělám se stranu, tam není. Počkej, kde je? On tady někde bude, ale fuck, kámo, on tady byl. Kámo, já tě netrolím. Já radši sežeru tyhle bandáže. Kámo, já tě netrolím, on tady pak někde je!
Já si možná nechám toho skarat, jo. Vyzkouším. No, dej si taky, Baxi, dej si taky. Bo to bude tam bedna, jestli chceš otevřít. Chceš otevřít bedničku? Já ti ukážu. Herdo, tohle Just Like Fortnite, OK? Jo, tady máme bedny. Just Like Fortnite, no. Just Like Fortnite, pojď, jdeme. Tady, just tady máš like bedničku. Fortnite, tak otevřít tohle. Horší. Oh, tři bedny, kámo. Oh, slurpíček. Oh. Vrať mi ty bandáže. Ne. Kámo, tady je light machine gun, jestli chceš botovat. Ne, nebo není? To je Scar? Já teďka nevím, co to je. On to vypadá moc... Já ti dám ten druhý slurpíček. Scar? Slurpíček mě dáš jeden. Oh, děkuju. Kamo, možná bychom už měli, kamo, tady poslední dva lidi a už jsme hele, finish. To je AR-15. To je dobrá, no, to si klidně vem. Tak co? Poslední dva, no, tak to bude easy. Ježiš, tak to je mega easy. Proboha, herdě, tohle nebude stát jediná výhra. Tohle to bylo takový nic moc, že nuda, tyjo, dali jsme 9 kilů, kolik máš kilů? 3. No. To je v pohodě. Drž hubu, já to nefarmím, ty vole. Hej, kamo, pěj, srdce, že budou tady. Tak ne. Wow. A ten loot z toho pěkný? Jo, no. Hele, já si myslím, že budou v té budově tady, některý z nich. Že tady nemají kde jinde být. Že to fakt v téhle hře kempí, to je hrozný. Jo, někteří to tady kempí, oni jsou tryhardi, oni se fakt snaží. Je tady, tady. Oh shit, kamo, co to má na sobě, vidíš to? LOL, herdě, nice. Tak toho pěkně slízl. Kolik jsi měl teda kilu nakonec? 4. Ej, já jsem měl 10, takže 14 kilu, to bylo dobrý. Kamo, tak padáme sem, co ty na to? Zase, to je naše oblíbené místo, ale kam, víš kam musíš, nesmíš padat, musíš dropnout trochu dřív, což já nedělám teda, já vždycky na to vykašluji. Jo, já to chápu, až teda na to, že ta hra jako je nehratelná pro mě. Ježíš, herděl, zase internet, kam vždycky máš problémy s internetem. Ups, já jsem skočil předčasně. Ty jsi skočil, taky... hej, tak pojď úplně sem, kamo, doglidujem tady někde. Já jsem tady... skočil, ty jsi taky skočil. Neskočil, až teďka jsem skočil. Aha. Dobrý, já mám BSS, kámo, nemám náboje. Já jsem tady s tebou. Pacha, herděl. Pacha. K čemu to je vůbec? To jsou granáty. Ah, modrý AKčko. Oh nice. Oh kámo, já jsem ho vyhodil z baráku? What? To je dobrý, to je dobrý. Kámo. No, normálně tak tady je loot, nevěřím svým očím. Jo, je to tady celkem dost, že? OK, co tenhle týpek? Kámo, musíme ho dodělat, pojď. Počkej, víš co udělám? Uhnik. Wow. What the fuck? Já jsem ho přestřelil, kámo. On vůbec nic s ním sebe neměl, vem si tu raketu, když tak. To by už je bedeboj. Dobrý, ale asi můžeme jít dál? Já jsem celkem ready, já nevím jak ty. Jo. Moc lidí tady není, že, ale. Jo, no. Tady bude určitě ještě jeden tým, tomu já nevěřím. To není možný. To je Tilted Towers, kámo, Fortnite EU. Tady někdo musí být. Hej, tady je jeden týpek dole, pojď. O, mě dal palec dolů. Co ti vysněju. Dobrý, kdo to dal? Hej, pojďme dál, kamo, tady je další mrtvej. Hej, pojďme, tady někdo bude určitě. Pojďme je pronásledovat. O, ty ho zabiješ. Hyena, tyjo. Měl něco dobrého? Ne, taktika, ok, jenom. No. Počkej, epická taktika, ok. Jo. Okay. Ale tady, kámo, toho moc není, ale jedna věc auto tady. Snipere, hej, chceš slurpíky? Pojď sem, ti dropnu ti slurpíky, ty asi využiješ víc než já. No, tady vůbec nikdo není, tady nikdo nepadal. Já tomu taky nerozumím. Hej, ale vůbec nikdo, tady je 70 lidí, tady je 75 lidí, jako to je skoro plný. A i přesto nejsme schopni prostě někoho potkat, to je drsný, už jenom 30 dní. Teď když všichni padají na začátek, no. Když piju dva slurpíky naraz, tak se staknou. Jo, staknou se, a to je těch 25, oni to tady rozdělili do dvou, z nějakého důvodu. Dva slurpíky, jako kdyby ve Fortniteu jeden. Oh shit, tejpek. Herděl, můj klídek. Pak prosím tě, je jich tady trochu... Ty jsi všechno vyžral! Drž hubo, jaký budu mít nějaký kill. Wow. Teda nedrž hubu, teda drž pusinku. Přesně tak, herděl, už jsem se lekl, kámo, už. Já si už jsem to tady, hezky. Už jsem to tady viděl, jo. Epic AR-15. Máš? Epickou? No. Nice. No. Kamo, Mythical AR-15 je nejvzácnější věc v téhle hře, to fakt jako jsem třeba reálně na to, jak dlouho často tady tohle hraju, tak jsem to měl tak dvakrát jenom. Wow. Je to fakt hrozný. Trochu mě to štve, no, ale to zase to chápu, protože... Tejpek. Herděl, nech mě aspoň si v klidu vypít. Můj love potion, okej, okay. Počkat. Je, oni utíká k tomu. Já vím. Oh, tak jo, jsem wow, dal no tak to je skvělý, to je výborný. Počkej, já dodělám tohle, kdybys náhodou mě ho nevyžral. Já už ty bandáže nemám kam strkat normálně. No a ty teďka nadáváš, že? To podle mě je tím, že akorát hrajem špatně, herďo. Jako, ty vždycky nadáváš, že tady není loot. Lootu je dost. A je, už laguju zase. Už zase laguješ, ne. Skop se. Chytni ten internet pevně za kouládem. Pojď, vem tady. Počkat, to je small shield. No, přesně tak, pojď, dej si oba. O, dalšího.
Ty vole, další, další, další. To hraju pětiletý děcka, i to nemůže být tak easy. No právě, že to je to krásné na téhle hře, že to dáváš na rozdíl Fortniteu. Vypadáš dobře, víš co, to je to důležité. Ne, dělám se srandu. Jako je, to jsou tady i dobří hráči, ale jako potkáváš je méně často. Nebo je spíš zabiješ hned, protože hrajou všichni špatně. Dobrý, pojďme, jdeme radši. Okay. No co tenhle týpek si reálně myslí, že bude, jako že z tohohle vypadne. Já fakt nevím. Medkit. Jo, z něho vypadlo medkity. Dva medkity. Hrně, kdo ti volá? Je volá teta. A. Nechci. Sorry, teto. Sorry, jako. Mám tady něco důležitýho. Hraju Fortnite, mě teďka nemůžu. Oh shit, kámo, tak tady je plný tým. Tady, oh, tak to ne. Hej, co to je? Oh, dostav příbej za kámo, schovej se, jich je tam strašně moc. To je úplně přemnožený. Ty vole, jo, dostal, ty vado, dostal jsem jak svině. Ty vole, co to je, kámo? No, tak hodně štěstí. Tě týmujou? Oni, kámo, dva týmy, oni týmujou dva týmy. A já jsem doklej, já jsem doklej. Tak pojď, herdě, stáni se. Stavuju se. Kámo, já se musím dát strašně moc životu, ale nestačilo to, pojď jdem. Myslíš, že pojď fakt týmujou dva zdraví týmy? Pojď stáni, jo, týmujou dva týmy, pojď sem. Úplně dovnitř. Prděl. Kámo, to je zbylých pět, kámo, co jsi teďka viděl, tak to jsou všichni, co jsou naživu a to jsou všichni, co budou muset sundat. Nedělám si teďka s tebe srandu. Hej, možná zůstaneme v baráku, protože, no i když čeho, nevím. Jo, možná barák bude lepší než otevřený, kámo, modli se, že teďka tady něco bude dobrýho. Kámo, mám takový štěstí. Hej, máš bandáže. Máš bandáže ještě, tak ještě nějaký drobný. No. A máš medkit? Ty jsi měl dva medkity, ne? Ty jsi ho zahodil? Jo. Aha. Hej, přebíj si všechny zbraně, kámo. Doslova všechny zbraně, co máš, tak si přebij. Protože teďka to bude potřeba. To taktika brokovnice je k ničemu? Taktikalka je na nic. To si dej místo toho si dej spíš rocket launcher. Hej, tady je. Aha, tak možná byly dva týmy. Nevím, když já nevím, ty. Dobrý. Hej, what the fuck, teďka se mě taky laglo trochu. Jo, on se dobře kryje, tajpek. Kde? Jo. Už. Jo, dokud jsem ho, lol. Už se nekryje. Já jsem otrefil tím auto s tajpem. Kamo, my úplně, že tady zabijíme. Trefil jsem ho dvakrát, kamo, má strašně málo. A do vemu, já už nemám munici. Dobrý, poslední, kamo. Herdě, pojď sem dolů, tady dole, je poslední. Tady je. Nice! Oh shit! Well played, jo. Ty jsi teďka celkem potál, kolik jsi měl killů? Počkej, tady ještě jeden. Aha, pojď sem dolů. Jo, takže tady byl ten poslední týpek. Aha, dobrá. On je tady dole totiž, on zvedá toho svýho kámoše. No pojď, kamaráde. No pojď. Oh, ups. Tak to byl cringe, je kamo. Za strom, kamo, on umře, podívej, on nemůže, on musí jít ze zóny. Kamo, tak to by mě strašně líto. Easy. Úplně jak neodstřel, easy. Hrdě, opadáme, jsem nahoru, jo? Pojď. Jsem nahoru. Jsem nahoru. Very simple. Tady není north east, pro boha, tady je nahoru a dolů, důj tomu. Jak to, že jsi v oranžovej najednou? Já nevím. Maxi, za tebou. Já vím, že tady je. Dobrý, pojď si vyzvednout nějaký loot. What the fuck? Kamo, já jsem tady úplně se zasekl. Hej, tady je strašně moc lidí noklejch. Ale úplně děsně moc lidí tady noklejch. Já s tím diglem nemůžu nic trefit. No pojď, aspoň jednoho z nich musíš trefit. Oh, dal to ale, kamo, trefil. Pak další. Tohle má AKáčko, to bude těžší. Dobrý, další. Kamo, kolik jsme jich tady nokli? Hej, to není úplně. Já nevím. Hej, já potřebuji ale munici, musíme někoho sundat. Sundej ho už. Už potřebuji munici. 12 na budu AKáčka, to není moc ready. Není jo. Apex díkáme vevnitř v tom baráku. Já vím, já už tam jdu. Herdě, on má plný životy! A já jsem všechno myslel, kamo, herdě. Ne, on jenom dělává. Lol, za 90. Yes. A přežil ještě. Jo, on měl plný štíty, já ti to říkám, že to bylo nepříjemný. Kamo, mě došly všechny náboje. Tak to je pěkně zoufalá situace. Hrdě, jak má zase do fáze, že fakt jsem doslova všechny. Já mám jenom 4 kily, kamo, když jsme nukli tak 10 lidí, já mám pocit, že ten zbytek se vyléčil, no. Tak to je blbé. Hrdě, já nebudu kecat, ale musíme ještě teďka možná modlit se pro všechny bohy, že moje. Wow. Ne, tady máš, bude možná lepší, že to máš ty. To auto snipo mi to docela šlo. Jo, klidně jako jestli ti vyhovuje. Hej, pojďme tady nahoru, tady bude nějaký loot, musíme najít teďka nějaký loot, kámo, rychle. Jestli plánujeme tady dolaru vyhrát, tak musíme najít nějaký loot. Kámo, neměl žádný healy! Herdio, ale víš co měl? No. Vidíš, jak to krásně svítí zlatě, ty to nevidíš, podívej. Zlatý jarko. Herdě, možná by bylo dobrý, kdyby jsi mě zabil, nebo nějak se zabiju, aby jsem se taky healnul na těch 30 životů.
Tak to chceš udělat granátem. No, máš granáty u sebe? Tohle. Dobrý, tak pojď dolů radši. Víš co, pojďme najít další alternativu. Kamo šesteře, my jsme úplně... Bedna, pojď. Nejsme v příjemný situaci. Je to autosnip. Pojď tady dolů, kamo. Máme 25 vteřin na to, aby jsme týka něco našli. Kamo, slyším hráče. Oh, on má medkit, kamo. On má medkit! Kamo, dodělej ho, kamo. Tam ten týpek se plaží. Vpravo se plaží. Pěš do něho. Kamo, mythic scar. Já vím, no. Já nepotřebuju. Kamo, tak to ne. Plaží za kamošem. Co to je? Ty vole, schov se. Knock. Kamo, furt nemám životy, ale na tyhle věci. Na tyhle srandičky. Dva, dobrý, jedno, kamo, nokol jsem všechny, pojďme. Rychle, použij něco. Dám ti druhej. Dobrý, ty máš medkit? To je v pohodě, hej, nechci ho, já už se bandážu. Vem sem druhej. Já sebe bandážu. Jde sem. Ty vole, no tak jako rovnou asi jdu pro ten medkit, no. Hej, dej mě chvilku, jo? 5 vteřin chillu, čas na kávu, čas na čaj. Aspoň chvilku musíme tady dát chill pill, protože tohle je moc na mě, kamo, tohle je fakt na mě moc. A tam je nahoře další, pojď. Já potřebuji náboje. Ty vole. Kamo, a ten má snipu. A jo, on má tu autosnipu. Ježišmarja. Okej, no. Chvilku vydrž, já už si beru další heal, jo. Potlačující palba, pojď. Hej, chceš plamenomet, BTV? Mají ho tady. Nechcu, au, mě trefil. Hej, tam mythical, tam není, kamo. Já jsem se tam díval. Když tak máš tam mythical AR, jestli chceš. Nevím, ale jestli to něco, co potřebuješ do svého života. Bacha, tady jsou někde, tam já nevím, co je keří, kamo. Já to nikdy nepoznám v téhle hře, ale vím, že tady jsou taky. Keříku někdo může bejt? Jo, tady tohle je keřík, jo, tam. Aha, v keříku může bejt, lol. Jo, a toho nevidíš, to vím, že je neviditelný, když se to... Ej, tam je, pravo. Ty prčic, kamo, teďka jsem se... Do prdele. Mám ho. Nice. Oh, ale všechno? Není to dobrý, kamo, mám 70 životů, jsem na hit. Oh, tam je další. A ty bandáže už nemáš, jo? Nemám vůbec nic. Oh, mě trefil, ty vole, pěkně. Hej, on štěje do noklí, jo? Kamo, lagy. Oh, ne! Oh, oh. To byl poslední tým! To ne! Hrdě, kolik jsi měl killů? Dva. Aha, já jak jsem to chtěl vyhypit, že máme strašně moc killů, tak dohromady máme 10. OK, no, každopádně lidi, tohle nás bude oficiálně že takže díky moc, že se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli dělat víc, takže lajkujte, nezapomeňte hodit době na naše kanály. Ale jo, tohle nás oficiálně že, takže ještě jednou dík a zatím čau! Čau.